Verty a Vitava su challenge a Jelly Beans, tady s Global Boxem Da. a kdo začne? Ty přines, počkat, šátek. Ne, že takto, tak Ne, za špatkem, abys neviděl, co to je. Nezdržuj, vole, pojď sem, co takto. No nedívej se na to, já poznám, co to je. Počkej, ukaž mi to radši úplně. Potřebuji vidět úplně do detailů. Ne, dobrý. Já vím, co to je už. Cherry. Jo. Jo. Vybírej. Já si nespodám. Co to je? Fruty. To prdel, zvolí ho nějaký hymn. Jo, to bylo fruty podle mě. Počkat, máš? Jo, chybí tam, počkej. Neukázal jsi to. Já vím, co to... To chutná buhlí. Pokud nejsi. Co bylo? Nevíš? Podvozek. Od vlaku. Já si říkám, že to chutnul na kuchyni. Jo, je to ono. Teď já jo. No. Klobása. To je hnusná, ale... Tak jo. Nevím, poznal. Jaká zkažená. Jo, můžeš. To je kyseloučka. No zkus hádat. Jablko. Bodovka. Jo, tam je. Nebo kyseloučky právě. Tak já jsem měl 2 dobré a je zatím jedno hnusné. Zkušku posunout. To je, podívej se. No, to co? No to je takové červené. To chudná jak kořice, tyjo. Teďka jo. Počkej. Bylo takové červené očko, takové hnědé. Úplně, no to bylo z kořice, ty vole. Ukáž? No, pokud ne. Nečuchej ty zbrda, to poznáš potom. Mídlo. Jo. Nechutná. Mě to chutná, co? Můj jazyk bez srbí. Nechceš to vyplit? Oni, nechceš to vyplivnout. To sežral. Piči, ty jsi prase. Já všechno sežral prostě. Z toho Jelly Beans. No. To je docela dobré. Abych typoval marshmallow. Jo. Víš? Co je tohle? Mhm. Jo, tak tu marshmallow. Zamíkej to. Můžeš. Jo. Jablko. Jo. Jo. Já. Já jsem čekal, že to bude to pačko, to je jablko, to tak. Tak udělalo dobře. No. Prdá, to musím být hnusné, jedno dobré. Ty jo. To byl podle mě ten cukr. Banek.